Nejhorší ze všech tragédií není zemřít mladý, nýbrž žít do 75 a přece nikdy nežít doopravdy. Martin Luther King. Ahoj, já jsem Nikča a vítám vás u podcastu Životopis, kde si budeme povídat o zajímavých životních příbězích významných osobností, a to jak z historie, tak ze současnosti a jak ze zahraničí, tak i z Česka. Dneska teda to bude Martin Luther King. A rovnou jdeme na to. Martin Luther King Jr. se narodil 15. ledna 1929 v Atlantě ve státě Georgia v USA. Narodil se jako Michael King, ale jeho otec Martin King Senior se poté, co se vrátil z Německa fascinován protestantským reformátorem Martinem Lutherem, rozhodl v jeho 5 letech ho přejmenovat z Michaela na Martina Luthera. Jeho otec byl reverend a jeho matka se jmenovala Alberta Williams King a ta byla ředitelkou místního sboru. Martin měl sourozence, starší sestru Willie Christine a mladšího bratra Alfreda Daniela. Ten zemřel nešťastnou náhodou v bazénu svého domu, když mu bylo pouhých 39 let. Jeho sestra stále žije a momentálně jí je úctyhodných 94 let. Celá rodina se aktivně podílela v baptistické církvi, jak jsem říkala, jeho otec byl reverendem, maminka zase vedla sbor, který také spadal pod církev. A tak i Martinova životní cesta se táhla tímto směrem. O jeho dětství se toho tolik neví, ale samozřejmě pravidelně chodili do kostela, podíleli se celá rodina na chodu církve a byli známí jako velice milí lidé. Ve škole se Martinovi hodně dařilo a dokonce tak, že přeskočil 3 třídy a v 15 letech ho přijali na Morehouse College, což je vyšší odborná škola v Atlantě. V roce 1948, když mu bylo 19 let, tak získává bakalářský titul ze sociologie a v roce 51 následně i z teologie. Pak ještě dělal postgraduální studium, takže získal titul PhD a ten získal v roce 55 ze systematické teologie na univerzitě v Bostonu. Později dostal mezi lety 57 a 67 řadu čestných doktorátů na univerzitách po celém světě. Během studia poznal svou budoucí ženu, Coretta Scott, kterou si vzal v roce 1953 a měli spolu 4 děti. Jolandu Denisu, která zemřela v roce 2007, 5 let po své matce, Martina Luthera III., Dextra Scotta a Bereniku Albertínu. Ty jsou pořád naživu a je jim všem přibližně kolem 60 let. Poté, co se oženil, tak začal působit jako pastor v baptistickém kostele ve městě Montgomery ve státě Alabama. Takovým zlomem v jeho životě byla událost, kdy jistá Rosa Parksová, která byla jednou z nejvýznamnějších aktivistek za práva černochů v roce 1955, odmítla uvolnit své místo v autobuse bílému pasažérovi a byla zatčená. Podle tehdejších zákonů se tak dopustila trestné činu. Abyste měli představu, jak to v té době vypadalo v USA, tak tam probíhala takzvaná rasová segregace, což znamenalo třeba to, že Afroameričané měli své vlastní podniky, své vlastní záchody a tak dále. Nesměli navštěvovat podniky a záchody pro bílí, brali výrazně menší platy a podobně. A to říkám teďka jenom hodně, hodně polopaticky a v rychlosti, spíš jenom tak jako pro hrubou představu. Potom, co Rosa byla zatčená, začal Martin vést bojkot autobusové dopravy ve městě Montgomery, který trval 382 dní a říká se mu také Montgomery bus boycott. Cílem bylo přinutit společnost ke zrušení rasové segregace. Během toho, co za tohle King bojoval, tak byl několikrát napaden stoupenci a podporovateli segregace, byl zatčen a dokonce na jeho dům podnikli pumový atentát. Kampaň Montgomery bus boycott byla ale nakonec úspěšná a opravdu dokázal, že se zrušila rasová segregace alespoň na vnitrostátních autobusových linkách. Chtěl dál bojovat o zrušení segregace plošně ve všech směrech, takže od roku 1957 vedl skupinu Southern Christian Leadership Conference, používá se pro ně zkratka SCLC. Tahle skupina si dala za úkol, že budou koordinovat skupiny černošských obyvatel při nenásilných protestech a doufali, že dosáhnou opravdu reformy zákonů týkajících se jejich občanských svobod. Tom SCLC byl dokonce prezidentem a tu společnost
nebo tu skupinu vedl až do své smrti, ale jinak fungovala a funguje i dodnes. Vedli tyhle protesty nenásilně, jak jsem říkala, King se inspiroval v tomhletom směru v Indii u Mahatma Gandhiho, využívali tedy takzvané nenásilné občanské neposlušnosti nebo taky jinak bojovné násilí. V roce 1958 Martin málem přišel o život, podepisoval zrovna na autogremiádě svoji novou knihu Stride Toward Freedom, neboli Vykročte ke svobodě, když k němu přistoupila žena, Isola Ware Curry, a ta se ho zeptala, jestli je Martin Luther King. A když jí teda odpověděl, že ano, tak řekla, že ho hledá už 5 let a vrhla se na něj a 5krát ho bodla nožem na otvírání dopisu do hrudi. Chappell jenom těsně minula aortu a lékaři, kteří Martina několik hodin operovali, řekli, že stačilo opravdu pár milimetrů a mohl být mrtvý. Otvírák v něm hlavně zůstal zabodnutý, takže převoz do nemocnice byl opravdu hodně opatrný, protože stačilo, aby se nůž nějakým způsobem rozhýbal nebo rozvibroval a Martin by byl i hned mrtvý. Co se týče útočnice, tam se potom zjistilo, že měla IQ pouhých 70 bodů a psychiatři shledali, že je jednala v nepříčetnosti a následně teda i diagnostikovali paranoidní schizofrenii. Nebyla tak prý schopná rozumět svému obvinění, takže ji přivezli do speciální věznice pro psychiatricky nemocné lidi, kde byla 14 let a pak byla přivezena do psychiatrického centra, kde žila až do své smrti, která teda prý byla přirozená a zemřela dokonce až v roce 2015 v 98 letech. Přesný motiv, proč Lutera chtěla zabít, tak zůstává tajemstvím, protože důvod, proč tak jednala, z ní nikdy nikdo nedostal. Nebo teda aspoň jsem to hledala opravdu jako poctivě, jestli někdy najdu ten důvod, a nikde jsem ho nenašla. Když se Martin z tohohle toho incidentu zotavil, tak dál bojoval, například za to, aby černoši měli volební právo, měli možnost stejného vzdělání, měli stejnou zdravotní péči nebo případně výběr povolání. A tuhle celou kampaň vedl přes média, kde nechával pouštět například záběry a reportáže, kde ukazovali každodenní ponižování černochů a to, čeho se na černoších dopouštěli zastánci segregace. Tyhle reportáže vyvolaly u lidí vlnu sympatií a empatie a začala se tak řešit nejdůležitější politická otázka 60. let, která v USA byla. Úspěchu dosáhli v letech 64 a 65, kdy v USA přijali zákony o občanských právech a o volebních právech černochů a tím se černoši přiblížili k jejich cíli. Mám tady takovou poznámku ještě, že Martina neměl moc rád tehdejší prezident Lyndon Johnson, protože k tomuhle tomu všemu pozdvižení ještě začal Martin otevřeně kritizovat válku ve Vietnamu. V roce 1965 otiskli v Playboyi s Martinem rozhovor, kde otevřel otázku jisté kompenzace za historické křivdy, a to nejenom pro Američany, ale i pro ostatní potlačovaná etnika. Řekl, že nestačí, když teď dojde k nějaké ekonomické vyrovnanosti, ale že by se to mělo lidem i zpětně nějakým způsobem vykompenzovat, že se například nemohli vzdělávat. Navrhnul tedy vládní program, kdyby se postupně vyplatilo dohromady 50 miliard dolarů během 10 let pro všechny znevýhodněné skupiny. Prý by tyto peníze nejenom zlepšily sociální problémy, ale taky by obrovsky poklesla kriminalita a výtržnictví ze stran právě těch skupin. Na jaře roku 1968 vypukla v Memphisu stávka provozovatelů městských služeb. Tuhle práci totiž dělali převážně černoši a byla hodně špatně placená. Přibližně 50 až 60 centů za hodinu, což při dnešním kurzu je asi 10 korun. A zaměstnanci teda neměli žádné výhody ani žádnou perspektivu, že by se mohli nějak kariérně posunout a třeba povýšit. A Martin byl v Memphisu poprvé v březnu toho roku a v dubnu se tam vracel kvůli shromáždění Církve Boha v Kristu. Jeho let do Memphisu byl ale opožděn, protože někdo nahlásil, že v letadle je bomba. Navíc venku běsnila sněhová bouře, což je v dubnu zvláštní, ale asi je to možný. A během toho měl svůj poslední projev v životě. Ten je teda známý jako I've been to the mountaintop, neboli vystoupil jsem na vrcholek hory. Na konci tohoto projevu se zmínil i o tady té bombové hrozbě v jeho letu. A já teď trošku přeskočím, povíme si, co se v Memphisu stalo, a pak vám řeknu, co v tom svém projevu mimo jiné řekl, protože já jsem z toho teda fakt měla husinu a asi vám to spíš dá smysl, když vám to řeknu až potom. Tak pokračujem. Protože byl často kritizovaný za to, jak lobuje za chudý a pak se ubytoval v Holiday Inn, tak si zarezervoval pokoj v motelu Lorraine, který vlastnil jeho přítel, černošský obchodník Walter Bailey. King a jeho kamarád Reverend Ralph David Abernathy, se kterým zakládal to SCLC, prý tento motel navštěvovali tak často
A ubytovávali se v něm tak často, že se mu začalo přezdívat King Abernathy Suite, takže něco jako jejich jako apartma. Konkrétně 4. dubna 1968, když byl v tom Memphisu, tak se King potkal s hudebníkem Benem Branchem, který ten večer měl hrát na večerním setkání. A King ho poprosil, aby na něm zahrál skladbu Take My Hand, Precious Lord, a ať si na tom dá opravdu záležet. Jen o pár hodin později ten den, přesněji v 18.01, vyšel Martin na balkon svého pokoje číslo 306 a tělem se mu prohnala kulka, která mu prošla pravým límcem u košile, prorazila mu hrdlo, prošla míchou a nakonec se mu zastavila v rameni. Ihned ho převezli do nemocnice, dokonce mu lékaři otevřeli hrudník a manuálně mu masírovali srdce, ale to zranění bylo tak fatální, že v 19.05 byl prohlášen za mrtvého. Podle patologa, což je zvláštní, i přesto, že Martinovi bylo pouhých 39 let, tak prý měl srdce 60-letého. Tak a teď se vrátím teda k tomu projevu I've been to the mountaintop, protože ten pronesl Martin teda, jak jsem říkala, pár hodin před svou smrtí a já z toho mám fakt husinu. A já tady totiž přečtu takovej úplně maličkej úsek. A tak jsem se dostal do Memphisu a někteří začali mluvit o nebezpečích, která venku číhají. Co by mi mohli někteří z našich chorých bílých bratrů udělat? Nevím, co se teď stane. Máme před sebou několik těžkých dnů. Mně na tom ale teď vůbec nezáleží, protože jsem vystoupil na vrchol hory a nevadí mi to. Tak jako každý bych chtěl žít dlouhý život. Dlouhověkost má své místo, ale o to já se teď nestarám. Já chci následovat vůli Boží. A on mi dovolil vystoupit na vrchol hory. A já se tam rozhlédl a uviděl jsem zemi zaslíbenou. Možná, že se tam nedostanu s vámi, ale chci, abyste vy všichni tady dnes věděli, že my, jakožto lid, se do země zaslíbené dostaneme. A tak jsem dnes večer šťastný. Nebojím se ničeho. Nebojím se nikoho. A jen pár hodin na to mu proletěla tělem kulka a zemřel. Takže je to vážně jako smutný a děsivý. Dva měsíce po atentátu na londýnském letišti Heathrow zadrželi pravděpodobného pachatele Jamese Earla Raye. Ten chtěl přes Londýn prchnout pravděpodobně do Angoly nebo Jihoafrické republiky. Místo toho putoval i hned zpět do USA a před soud. Hledala jsem, jak přišlo na to, že to byl zrovna tenhle ten muž, ale nic bližšího jsem k tomu nenašla. Ray se každopádně na radu svého právníka k vraždě přiznal a později však uvedl, že se přiznal jenom proto, aby se vyhnul trestu smrti. Takhle dostal 99 let vězení a následně mu pak ještě později rok přidali, protože v roce 77 z vězení se 7 dalšími vězni utekli, pak ale po 3 dnech je dopadli a právě mu ten trest prodloužili na těch 100 let. V roce 1997 se s Rayem setkal syn Martina a Ray poté dosáhnul obnovení soudního procesu. Začal totiž trvat na tom, že s vraždou neměl nic společného a dokonce rodina Martina Luthera Kinga věřila a věří, že James Earl Ray neměl s vraždou jejich otce a manžela co dočinění. Ray se ale žádné spravedlnosti bohužel nedočkal, protože trpěl žloutenkou typu C, takže v dubnu 1998 zemřel na selhání ledvin ve věku 70 let. Celá ta smrt Martina je ale zahalená takovou záhadou, protože svědci, co byli přítomní, tak se shodují, že střela vyšla úplně z jiného místa, než se uvádělo ve vyšetřovacích složkách. Neseděla prý ani balistika a ani Ray nevlastnil zbraň, kterou byl Martin zastřelen. Ovšem v roce 2000 soud zamítnul, že by v jeho smrti byl zainteresovaný někdo jiný než Ray. I přesto Martinova rodina věří, že ho nechal odstranit někdo z vlády, ať už státní nebo federální, a opravdu nevěří, že ho zastřelil Ray. Celá rodina navíc dál pokračuje v jeho odkazu a propagují jeho hlásání a jeho hodnoty. Zajímavý je, že v roce 1964, teď se vrátím maličko zpátky, řekl, že do roku 1989 bude mít USA černošského prezidenta. Tam se teda o 20 let seknul, ale je fakt, že už v těch 80. letech ve vládě USA seděli i černoští politici a opravdu ta segregace šla jako dopryč a ty rozdíly už se nedělaly takový. Věřím tomu, že ty rozdíly se dělají pořád a jsou a asi ještě nějakou dobu budou, ale určitě velkou zásluhou na tom, že ta rasová segregace v té Americe skončila, tak je právě díky Martinu Lutheru Kingovi. Ještě tady mám další nějaký zajímavosti o něm. Jeho nejznámější proslov pochází z roku 1963 a jmenuje se I Have a Dream, neboli Mám sen.
Tenhle projev měl 16 minut, přednesl ho na schodech Lincolnova památníku ve Washingtonu a tehdy ho tam poslouchalo 200 000 lidí. Proslov teda pojednává o tom, že by si přál, aby segregace vymizela a černoši měli stejná práva jako běloši a celý ten projev je hodně emotivní a doteď se jeho úryvky používají třeba i v popkultuře. Dokonce i na tom schodě, na kterém Martin během toho přednesu stál, tak na něj vyrili na památku I have a dream, jeho jméno, datum a dopsali tam za práci a svobodu. I díky tady tomu projevu se stalo to, že o rok později, v roce 1964, dostal King jako nejmladší v historii Nobelovu cenu za mír, bylo mu pouhých 35 let. Kingova rodina neměla moc štěstí, protože rok potom, co zemřel Martin, tak zemřel i jeho bratr, jak jsem říkala na začátku. A pak se ale v jejich rodině stala ještě jedna tragická událost. V roce 1974, poté, co si prošla smrtí svých dvou dětí, se sama stala obětí střelce jejich matka. Byla nedělní mše, Martinova matka hrála na varhany a její manžel byl ve sboru. V první řadě seděl muž jménem Marcus Wayne Chernald Jr. Ten se zvednul, vytáhnul dvě zbraně a začal střílet. Alberta Kingová zemřela jen pár kroků od místa, ze kterých její syn o pár let dřív kázal o nenásilí. Vyšinutý střelec křičel, že křesťané jsou jeho nepřátelé a že dostal božské pokyny k tomu, aby zabil Kingova otce. Místo něj ale zastřelil jeho matku, protože prý byla blíž. Marcus dostal trest smrti, který mu byl ale později změněn na doživotí, i z toho důvodu, že Kingovi jsou odpůrci trestu smrti a dalo by se říct, že se za něj tak nějak jako přimluvili. Další zajímavostí je, co jsem našla o něm, takže v letech 57 až 68, což je 11 let, procestoval přes 9 milionů kilometrů, což mi přišlo jako úplně nesmysl vzdálenost, protože to je jako kdyby 227krát objel země kouli po rovníku kolem dokola. Je teda fakt, že cestoval jako opravdu hodně po celém světě, po Americe a asi teda počítali i ty malé cesty prostě mezi těma městma v té Americe. Našla jsem právě 3 zdroje, kde tady to píšou, takže možná to tak opravdu bude. Je to teda opravdu neuvěřitelný. 9 milionů kilometrů. Poslední zajímavost, co tady mám, u který jsem docela valila oči, tak je ta, že King byl za svůj život zatčen 29krát. Mimo jiný třeba za to, že překročil rychlost o 5 mil za hodinu, což je o 8 víc. Konkrétně tam, kde měl jít správně 40 km za hodinu, jsem to převedla na kilometry, tak jel rychlostí 48 km za hodinu. Další jeho zatčení byly většinou v rámci nějakých protestů. To bude pro dnešní díl všechno. Já si tady Martina Luthera Kinga napsala i proto, že jsem vlastně o něm jako věděla, jenom to, že je v USA obrovská osobnost, ale nic jiného, než že to byl kazatel a že měl projev I have a dream a že v tom bylo něco o segregaci, jsem nevěděla. A o tom projevu jsem vlastně věděla jen díky písničce se stejným názvem od Komona a Vilajema, na kterou jsme pařívali za mladých let na hiphopových soustředění. No já se na vás budu těšit příště. Příště bude možná trošku delší díl, bude z minulosti a bude tady z Česka a dává mi docela zabrat. Takže se uslyšíme u další epizody, mějte se krásně a ahoj. Nemůžeš-li létat? Běž. Nemůžeš-li běžet? Jdi. Nemůžeš-li ani jít? Plas se. Ale ať uděláš cokoliv, musíš se neustále pohybovat dopředu. Martin Luther King.